Vážení spoluobčané, dnes si připomínáme 102. výročí vzniku samostatného československého státu. Připomínáme si ho v nelehké době. Náš národ prošel vítězně mnoha bitvami a krizemi. Proto věřím, že i ta současná bude překonána a my se budeme moci zase setkávat, a nejen v tento sváteční den. Přeji České republice a vám všem hodně zdraví.